Tak teď byli v Sámošce, nakoupili plný baťoch piva a teď se to budou snažit obejít zadním vchodem. No? A jak to, že to nic cinká jako láhve? No, to, pane profesore, asi proto, že tam máme mlíko. No tak ukažte. Já se toho vašeho mlíka taky rád napiju. Po vepřovým je žízeň. No, prosím, pane profesore. Ne! Dobrý, dobrý.